nur den Bad. Ja, Bad. Ja, Bad. Ja. Výborně. Pojď, paráči. Super, to je šikovný pes. Pojď, postav se. Otočka. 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 Výborně. Tu. Left. Tu. Nie. Tu. Sem. Výborně. Výborně. Ľahni. Poriadne. Super. A pojď plasa. Pojď. Plas. Pojď. Plas. Ešte. Výborně, super. To je šikulka. Na, pojď sem. Pojď ku mne. Pojď tuto. Sem, pojď. Pojď ku. Tak. Hore. Packy. Ešte packy. Tak. Tuto. Kuk. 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 Výborně. Tam, super. Ty si šikulka. Dobre. Dobre. Super. Dobre.